Dámy a pánové, něco málo. Botek mě trošku zaskočil, že já jsem tím sice včera věděl trošku, ale dneska to nevycházelo. Tak možná jenom pár slov. Galerie výtvarného umění v Hodoníně se programově zabývá právě celým sdružením výtvarných umělců moravských. Dokumentuje celý vývoj tohoto sdružení od roku 1907 do roku 1959 a jeho významné osobnosti. Antoš Volka je právě jednou z nich a také kolekce, kterou jsme sem zapůjčili, myslím, že je celkem reprezentativní. A v naší sbírce se nachází na 30 jeho prací, přičemž mnohé jsou jenom drobné, studijní, ale Antoš Volka vyniká právě ve svých raných pracech v akvarelu, v nádherné kresbě, uhlové třeba, a také v pastelu. To jsou některé z těch prací, které tady jsou, a všimněte si, že práce, které jsou z konce předminulého a začátku minulého století, patří mezi ty nejvyzrálejší. A to je také z toho důvodu, že v té době pobývá na těch školách, učil se jak v tom Mnichově, tak ve Vídni, tak pod úprkovým dohledem nebo spolu s ním také působil na realizaci úprkových rozměrných záležitostí. Například se účastní výzdoby Uhersko-Hradišťské radnice. Volka je tam jako jeho pomocník. Když se podíváte na práce, které byly realizovány ve Skalici, v domě, kde působí dneska muzeum, to je ten dům z Jurkovičova ateliéru, tam jsou právě rozměrné práce úprkových, které ovšem realizoval podle úprkových návrhů Antoš Volka. Stejně tak bychom viděli jeho díla nebo jeho ruku na práce, které se dodnes nacházejí v Brněnské Vesně, což byla škola pro dívky a slečny, která vzdělávala mladá děvčata a kde takový ředitel této vesny byl nakloněn právě spolku svům, ještě teda než vznik, to znamená Jožovi Hubrkovi a jeho skupině výtvarné, která působila před založením spolku svům právě v Brně. Jo, v době, kdy se rozhodovalo o tom, kde bude tento spolek vůbec mít místo, a Brno pozemek nedalo a dalo Hodonín, tak v 1911 začali stavět svůj dům, umělecký dům nebo dům umělců, a v 1913 příštího roku máme 100 let, kdy byla galerie, nebo tedy dům umělců otevřen, tedy dnešní galerie výtvarného umění. Vraťme se však k Antošovi Volkovi. Jeho zaujetí, jeho píle se může dokázat, nebo může nás přesvědčit o tom, že jeho záběr byl velmi široký. Možná máte ve svých sbírkách v domácnostech ilustrace jeho kalendářů, ilustrace písní moravských, ilustrace různých ročenek, různých časopisů, které byly spojeny s činností spolku svům, tvoří také mnohé plakáty, mnohé grafické záležitosti. Je velmi činný, protože celý spolek svům ten svůj barák musel postavit, musel něho vydělat. A musel být velmi činný i po té komerční stránce. Z toho důvodu je celá řada pohlednic, plakátů, reprodukcí, celá řada a mnoha pandánů k různým jeho výjevům. V některých případech to docházelo k tomu, že na zakázku vytvářel portréty, na zakázku vytvářel znovu tytéž náměty, které zpracovával podle toho, jak tedy kdo si objednal, protože přece jenom se tím živil. Říkalo se o něj, že byl malující sedlák nebo sedlačící malíř. To, že je spojován stále s Jožou Hubrkou, právě způsobilo to, že jako mladý kluk, tedy od 20 let do 26, u něho působil jako takový pomocník. Pomáhal mu jednak na tom Hubrkově statku nebo Hubrkově usedlosti, pomáhal mu při těch pracích a přitom se učil s Hubrkou malovat, byl mu u pomoci a dostal ovšem tu školu, která pro něho byla nejdůležitější. Dostal to, že mu ukázal ty základní problémy tvorby výtvarné. To, že ho osud nějakým způsobem pronásledoval a že mu nedovolil dokončit studia, ovšem zase byl takhle.
v literatuře se mluví o tom, že byl takový temperamentní zpěvák, tanečník a že po roce působení v nějaké té škole nebo učení prostě musel přijít domů, prostě tesknil po domově, tesknil po kraji, kde žil, kde měl ty impulzy nejsilnější, protože bez toho prostředí prostě nemohl být. Proto také zvolil tu práci si toho sedláka, toho pracovníka, který se denně tedy potýká s těmi problémy toho zemědělství, problémy té krajiny, problémy mezilidskými, ale hlavně, že miloval ten způsob života. Miloval ty kroje, miloval tu píseň, miloval tanec a všechno, co bylo spojeno s tím moravským slováckým, prostě tou krajinou. Je to v každém případě zajímavá osobnost, jistě je vám známa publikace, kterou vydali manželé Holý, to je velká kniha o životě a díle, a taky v poslední době vyšla od Pajera taková studie jeho pohlednic folkových nebo reprodukcí na pohlednicích, folkova díla na pohlednicích, které pan doktor Pajer vydal asi tak před 2 lety, mám takový dojem. Takže je to oblast, která stále ještě hledá nebo čeká na takové odborné zpracování, na vytřídění těch špičkových záležitostí, špičkových obrazů, špičkové kresby, oddělením od toho, co už je trošku nánosem té komerce, té nutnosti každodenního života, toho výdělku a té potřeby teda se nějak živit. Já si myslím, že v každém případě máte zde na této kolekci možnost právě vidět celou plejádu obrazů, jak námětově spojených s tím zemědělským rokem, s těmi pracemi a událostmi, které provázejí život na vesnici. A také máte možnost vidět různé techniky, jak jsou tady ty akvarely, pastely, oleje, nejsou tady kresby, to teda nebylo dáno, nejsou tady reprodukce některých věcí. Ovšem prostor je tady celkem omezen, takže to dílo Frolkovo by se sem celé šíří nevešlo. Celé jeho dílo také ve velké kolekci ani mnohokrát vystaveno nebylo. Tvoří sice součást stálých expozic, třeba hezký obraz je v Uherském Hradišti, a to je to pálení slivovice třeba. My jsme tady měli před těma 4 rokama, myslel tady, jo, dekaři si to kopírovali, jak to tam je. Jak mají toho hada udělat. Takže nám se podařilo třeba před 4 lety jsem kupoval právě ten pastel, to vázání kukuřice, jo, taky zajímavá záležitost, nebo vedle něho je tam ten akvarel, ty děti si hrají, klepáči, taky moc hezká záležitost. Takže občas se objeví nějaká taková nabídka, pokud naše možnosti finanční jsou, tak to do té sbírky nakupujeme. Takže tím chci vyzvat ostatní, kteří náhodou mají třeba něco doma a chtěli by se třeba toho zbavit, nebo chtěli by to zhodnotit ve sbírce státní. A v případě, že bychom měli finance, tak můžeme i takové věci do té sbírky státní nakoupit. Nebo státní, teď je to krajské, že teďka krajských zařízení. Takže asi tak trošku. Děkuju za teda pěkné slova, které nám... No, nebudeme to natahovat, výstavu prostě uděláme jako, že to je zahájeno. Dáme si nějaké to víno, něco pojíme. Kdo se kuláčí, tak zítra bude stavání mája, takže zítra... To by se nepodařili dneska, nebo co? Potřebujeme, pane řediteli, Mně ne, to nějaké krásné ženské města, jeden škému klasu. Zadáší má 640 a 740.